Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 25, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Čteme: Martin byl sportovec a každý den ráno uběhl v parku jeden okruh, který měřil 2456 metrů. Vypočítejte příklady a u každého z nich napište, co výpočet představuje. Tak já si to tak nějak zrekapituluji. Sportovec každý den ráno okruh měřil 2456 metrů, a když si prohlížím ty příklady, tak toto číslo vidím v každém příkladu. Takže okruh, který běhá každý den krát 7, 7 krát každý den 7 krát. Jo, pozor, sedm, 7 dní v týdnu, to je týden. Týden, takže. Tenhle ten výpočet mi řekne, kolik metrů Martin uběhl za týden. Jeden den krát 14. To, to je 2 sedm, týdny, takže toto je za dva týdny. Dva týdny. Takže to, tento výpočet mi řekne, kolik Martin uběhl metrů za dva týdny jako vzdálenost. Krát 31. 31 dní, co to je? Jo, to je měsíc, ale pozor! Ne všechny měsíce mají 31 dní. Takže tady je ještě otázka, které měsíce uběhl tu vzdálenost, kterou vypočítáme. A 365, no tak to. 365 dní, to je rok. Tak, a dáme se do počítání násobení jednociferným, dvojciferným číslem. To si myslím, že zvládáte, ale mohli bychom si tady společně udělat D a vypočítat si násobení trojciferným číslem. Takže 2456 krát početní 365. Tak, přiskočí nám pravítko, my potrháváme a jdeme počítat. 6x5 rovná se 30, pěkně nulu do sloupečku a trojku si napíšu, abych ji nezapomněl později přičtou, přičíst. 5x5 <laughs> 5, 25 plus ty 3 je 28 a dvojku přičteme později. 5x4 rovná se 20 a ty 2, to je 22, dvojku napíšu, zase dvojku si nechám na příště. 5x2 rovná se 10 plus ty 2, 12. Tak pěkně dodržovat sloupečky. A teďka o jeden řád dopředu. Násobil jsem jednotkami, teď budu násobit desítkami. 6x6, 6, 36 a sepisují pod desítky. 6x6, 6, 36, trojku potom přečtu. 6x5, 30 plus ty 3, 30. 3, zase trojku, 6x4, 24, plus ty 3, 27, sedm, sedmičku a dvojku přičtu, 6x2, to je 12, plus ty 2, 14, takže takhle čtyřka a takhle jednička. Dodržovat ty sloupečky, to je pěkně náročné. Tak, teďka násobím stovkami, takže já musím tady pod stovky. 3x6, 18, osmičku napíšu, jedničku přičtu, to si můžu držet palec nahoře, nahoru, to nemusím ani psát. Tak, 3x5, 15, plus ten jeden palec, 16, 6, napíšu, jedničku, zase palec nahoru. 3x4, 12, plus 1, 13, trojku napíšu, jedničku si přičtu, 3x2 rovná se 6 a ta 1, 7. Tak, pravítko, hop, Teď jsme násobili, teď budeme sčítat. A teď budeme podle toho, jak jsme dobře sepisovali do těch sloupečků. Takže tady jednotky. 0 a zase držím. 6 plus 8 to se rovná 14 a jedničku připočteme. 9, 12, 14 a jedničku připočtu. 7, 14 a 2, 16, zase jedničku, 4, 8, 9 a tady nic nepřipočítám. 7 plus 1 rovná se 8. Takže za celý rok tenhle Borec Martin uběhl 896 440 metrů. Tak, teď jsem počítal já ten nejtěžší příklad, no a nechám vás vypočítat kolik za týden, za dva týdny a za měsíc. Takže si přerušte video a za chvíli vám ukážu řešení. Poctivě jste počítali a já to tenkrát, tentokrát vedu mu odzadu, jestli já jsem dobře počítal. Jo, mám to správně. No a teďka vy. Týden, kolik? 17 192 metry. Dva týdny. 34 384 metry. A celý měsíc, který? Třeba leden má 31. Co dál? Unor, EE, e, březen a tak dále. Já to nechám na vás. To se domluvte s paní učitelkou, paním, panem učitelem nebo rodiči. Ale já vám ukážu ten výsledek. 76 136 metrů. Tak, výborně. Takže na téhle slovní úloze jsme si zopakovali násobení jednociferným, dvojciferným i trojciferným činitelem.